Ahoj, vítám vás u našeho druhého dílu. Jestli jste viděli tu židlo, no tak to byl první, my si to nějak neznačíme extra. No, tohle bude info. No. Co pak je to info asi? Info je, že se vás můžete ptát na co chcete, třeba proč jsme tam dali to židlo, psy, koně a tedy. A můžete nás najít na Facebooku normální a tam se nás budete ptát. Ahoj. Ahoj, Kis.